Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 5. Prázdná hvězdička. První cvičení. Čteme zadání. Přečti a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Čtyři úlohy. Jdeme číst. Máme hodně práce. Máma má pět lískových oříšků. Matýsek jeden lískový oříšek snědl. Znázornění. Pět lískových oříšků, tak ty mám tady. Všech pět. Bez toho jednoho, co slupnul Matýsek. Já ho ještě škrtnu. Otázku mám utvořit. Kolik zůstalo mám lískových oříšků? Vypočítáme to. Pět bez jedné. A mám tady čtyři neškrtnuté oříšky. Pět bez jedné rovná se 4. 5 minus 1 rovná se 4. Taky takhle to můžu přečíst. Odpovím si, má mě zůstaly 4 lískové oříšky. Druhá úloha. Máma má 5 vlašských ořechů. Matýsek z 2 ořechy snědl. Znázornění. Pět ořechů bez těch dvou, co má snědl, poškrtám je a vypočítám. Proč bych měl počítat tenhle příklad? Protože chci vědět, a to je ta otázka, kolik má mě zůstalo vlažských ořechů. Takže proto budu počítat ten příklad. Pět bez dvou, 1, 2, 3 neškrtnuté. Rovná se 3. Takže ano. Má mě zůstaly 3 ořechy. Třetí úloha. Emma má pět lískových ořechů, matýsek tři ořechy snědl. Znázornění, pět ořechů, bez těch tří, co slupnul. Matýsek bez jednoho, bez dvou, bez tří. A tady už musím vytvořit příklad sám příklad o tom, kolik M mě zůstalo ořechů. Takže měla jich pět. Nepřišel bez, ale matýsek. A tři snědl. A tady na znázornění jsou dva, které nejsou škrtnuté. Pět bez tří rovná se dvě. A já můžu říct, že emě zůstaly dva ořechy. Je tady ještě jedna úloha, ale tu už udělejte sami, dejte se do práce.